Zdar na zdar, kapitáni, dneska se spolu podíváme na další prémiový lodě, který přijdou do hry. Bohužel už jich je poslední dobou tolik, že dělat zvlášť video na každou by bylo trošku nad moje síly, tak to vezmeme trošku pohromadě. Začneme od šestek. Prince Eitel Friedrich a West Virginia 1941. Refit, ačkoliv komunita chtěla pozdější variantu, dostala roku 1941. Friedricha už jsem, myslím, v nějakých videích pokrýval, ale proběhly tam nějaký změny, protože, jak jsem říkal v těch videích starších, ta konzistentnost těch děl nebyla nic moc. Oproti, respektive tohle to už je třetí verze, první verze byla velmi silná, byl tam, myslím, velmi slušný reload a slušná přesnost, pak přišel nějaký nerf, ta loď se hodně měnila, teď v té verzi, v té poslední, musím říct, že ty děla se začaly docela chovat a ta damage tak nějak odpovídala tomu, co byste čekali od 8 350mm děl. Reload zůstal na 28 sekundách, nevím, jestli byl, myslím, že v první verzi byl ještě lepší, že byl nějaký 24 nebo 26 nebo něco takového. Každopádně tato loď si myslím, že už bude celkem finální a až vyjde, tak rozhodně nebude špatná, myslím, že jí budete moct dostat za nějakou vánoční kampaň, takže to bude plus minus dárek od Wargamingu. Loď to není špatná, na šestce velmi slušná rychlost, tohle myslím s vlajkou, 29,4 uzlu. Celkem solidní kamufláž, ačkoliv zase v jedné z těch prvních verzích bylo daleko lepší. Taková typická bitevka 6. týru, pokud jste hráli Bayern, tak máte, myslím, celkem solidní srovnání s tím, jak Friedrich bude vypadat, ačkoliv Bayern má trošku vyšší ráži děl, ale ten herní styl je podobný, německý pancíř, jo, bez citadel. A celkem solidní přesnost. A ne, s touhletou poslední verzí se mi nehrálo vůbec špatně, takže si myslím, že jako dárek to vůbec není špatná loď. Co se týká West Virginia 1941, největším lákadlem tady na té lodi jsou samozřejmě děla, 8 406mm děl. 406 mm na tomhletom týru není samozřejmě nic obvyklýho. Nejblíž k tomu bude asi Mutsu. Když si najdeme Mutsu. Kde pak ji mám? Ještě si vyfiltrujeme bitevky. A tady je. Tak tam máte 8 410mm děl, takže to není jako nic novýho. A navíc Mutsu je rychlejší, 26,5 uzle. Má teda daleko horší pancíř, to určitě, ale ve výsledku, když jsem tu Virginii hrál a srovnám ji s Mutsu, tak bych si radši zahrál Mutsu, protože sice máte jako ten jakože lepší pancíř z té americká bitevka, hlavně samozřejmě co se týká citadely a té prostřední části. Ale ta rychlost bohužel na 6. týru 22 uzlů s vlajkou je naprosto příšerná, navíc mi ty děla přišly ještě víc křivý než na Mutsu, no, takže jako 406 mm, ok, super, ale žádný zázrak to není, navíc je to verze roku 1941, to znamená celkem dost slabý áčka s krátkýma dostřelama. Mě ta loď absolutně nebavila. Jako historicky OK, určitě spousta z vás si bude chtít do sbírky a zahrát si ji, ale herně 6. týr, pomalá americká bitevka. Skoro bych radši si zahrál Arizonu nebo klidně New Mexico, protože tady na těch menších týrech mi přijde, že je lepší mít 12 356mm děl než 8 406. Samozřejmě ty 406 mají výhodu, pokud se dostanete do vyšších týrů, jakože samozřejmě za šestkou se připravte na to, že budete hrát hodně často vyšší týry. A tam ta samozřejmě ta ráže může být trošičku plusem, ale počítejte s tím, že jakmile se v osmičkách dostanete na nějakou rozumnou vzdálenost, kdy přesnost těch děl vám umožní nějak dávat nějaký rozumný damage, tak zase už se dostanete do situace, kde s těma 22 uzlama odnikať neutečete a je dost velká šance, že to ani moc nepřežijete. Takže z těch her, co jsem s tou lodí hrál, nějak mě to... Dvakrát mě to nechytlo. A jakože bych jí mohl doporučit, to se říct úplně nedá.
prostě možná udělám i nějaký video tady, protože k tomu tohle to asi bude hodně oblíbená loď, ale moc mě to prostě nebralo. Jedeme dál, na sedmičce máme Lázo. Lázo je v podstatě Čapájev o týr níž. S tím, že nemáte radar, máte samozřejmě tomu upravený parametry, co se týká asi tak nějak všeho plus minus. Ale je tady jeden důležitý gimmick, nebo ne důležitý, je tady gimmick, protože Wargaming miluje gimmicky. Vaše spotovací letadlo má reload time jenom 10 sekund, to znamená, že vy můžete to spotovací letadlo používat skoro furt. A i tak je váš základní dostřel 17 km, se spotovacím letadlem se dostanete o 20% dál, takže z nějakých necelých 19 nebo okolo 19 to vychází, myslím. A můžete teda zasypávat, že jo, bitevky klidně i 6. týdů, třeba právě tu slavnou West Virginia 1941, která má mimochodem základní dostřel 18,6, takže když Lázo si vyhodí letadílko, tak vy ani na něj nedostřelíte, aniž byste si vyhodili letadílko. A to bude samozřejmě loď, kterou budete potkávat často, nebo obecně ruský křižníky tady těch týrů, že jo, s nesmyslným dostřelem a nesmyslnýma šancema na zapálení. Takže už tohle je takový důvod, proč tu Virginie jako prostě pomalá bitevka na tomhletom týru, jako do té pětky se to dá ještě nějak snést, protože ty lodě jsou tam přeci jenom úplně jiný, ale jakmile na šestce máte 20 uzlů, 22 a potkáváte věci jako je tohle, který jako křižník s 35 uzlama, a který vás může obstřelovat na větší vzdálenost než vy a který ani nespotnete, který si může stopnout někde za skálu a tak dále. Posuďte sami, jak skvělá bude West Virginia. Každopádně zpátky k Lázovi, je to úplně to samé, co byste čekali od jakýkoliv jeho ruskýho křižníku tady na tom týru. Takže ruský 152, kam samozřejmě doporučuji IVE pro nejlepší výsledky. S velmi slušnou šancí na zapálení. Celkem rychle to střílí, samozřejmě o něco pomalej než Čapájev potom na osmičce. Plus to nemá radar, jak jsem říkal, takže změny tam ještě jsou. I kamufláž je velmi slušná. Samozřejmě je to papírový, kdo jste hráli linii ruských křižníků a hráli jste tady tyhle ty týry jako z Čorse a Čapájeva, vlastně i Donskoje. Tak víte, že to je papírový s obrovskýma citadelama, takže samozřejmě to jakoby zůstává, že jo. Ale pokud hrajete ruský křižníky chytře a nenecháte se hitovat a nenecháte se někde střílet do boku z bitevek, tak je to samozřejmě velmi silná loď a myslím, že jsem snad měl i nějaký hry přes 200 000 damage, že si prostě někde stoupnete na nějaký ostrůvky někam daleko a prostě zapalujete všude okolo sebe, navíc jste rychlí, takže se v pohodě přemístíte. A pokud vás něco překvapí na blízko, můžete použít i torpéda, takže taková celkem, nechci říct úplně easy loď na hraní, ale mně to přišlo hodně easy, protože pokud už jste tenhle ten herní styl hráli, tak jako není nic jednoduššího, než prostě si někde sednout a zapalovat. Že? Ale v celku standardní loď, samozřejmě kopírka v duchu v prémiáků poslední doby a bude jich přibývat a nep jak poznáte, že hra končí a už nemá co nabídnout, stejně to vlastně probíhalo World of Tanks, když vlastně přišly hromady nových prémiáků, každý měsíc, že jo, 4-5 nových prémiáků, tak jste věděli, že už je to jenom o dojení lidí a ne o hře samotným, což dokládá i ten ostatní vývoj hry, ale to bych se zase zakecal nadlouho. K jinému tématu, takže se šoupneme k Irianu. Irian je další nesmysl, který doufám, že nezůstane tak, jak je momentálně, protože Irian je v podstatě Kutuzov, který vyměnil Smoke za torpeda z Luoyanga. Ano, slyšíte, z Luoyanga, z Yueyanga, pardon. Slyšíte dobře, z desítkovýho torpedoborce, který byl teď nerfnutý kvůli tomu, že prej moc silnej, ale ty samý torpéda, který jsou sami o sobě silný, protože jsou hlubiný, že jo, mají spot jenom 0,8 km, fungují teda samozřejmě jenom na křižníky, bitevky a letadlovky. Ale dá tyhle ty torpéda na osmičkový křižník, jako to chce hodně velký koule, když to řeknu takhle, protože why not? Asi soudruzi vypili tenhle ten měsíc hodně moc vodky.
A ono to nevypadá tak děsivě, protože když je o dva torpedomety po pěti, řeknete si, no tak jako pět torped na boku, že jo, tak jako to není jinak hrozný, s tím se nedá nic moc trefit. No, jenomže ono to má reload booster. A ten vychází časově plus minus stejně jako reload těch torped, který samozřejmě není zrovna nízký, jo, nemůžete to spamovat samozřejmě všude okolo, to by bylo úplně stupid. A ten reload je něco přes dvě minuty, stejně tak ten reload timer na tom torpedu boostru. Ale úplně v pohodě se můžete otočit bokem, vypustit jednu pětici, reloadnout si torpéda, vypustit druhou pětici, otočit se z druhého boku a vypustit třetí pětici. Takže jste v podstatě takový Shimakaze, nebo jo, v podstatě Shimakaze s 15 torpédama na jednu salvu, samozřejmě je tam malinko prostoj, že jo, máte jednu salvu, pak máte reload 8 sekund, myslím, jo. A než se otočíte na druhý bok, tak je tam dalších třeba 10 sekund, jo. Ale když to přeženu, jste Shimakaze na 8. týru a jste křižník a plus samozřejmě tahle ta loď funguje velmi dobře i bez těch torpéd, jo. To znamená, máte že 12-50 mm děl. Kdo jste hráli Čapájev, tak asi víte, jak tuhle tu loď zahrát. Samozřejmě je tam problém, když potkáte věci jako Yamato a obecně všechny bitevky desítkových týrů, který i když budete naúhlovaný, tak vám dokážou hodně zatopit. Jenomže máte dostřel 17,5 km, což není vůbec málo, že jo. A velmi dobrou kamufláž. Jako, když se vlastně na to podívám, tak vy můžete stealth torpedovat, protože máte torpéda na 13,5 km z Yuhenga a spod 10,5 km, takže jste v podstatě takový Zao 8. týru. Ne Shimakaze, ale Zao. To je asi jaký lepší přirovnání. A ty torpéda, kdo jste hrál Yuhenga, tak víte, že fungují, že jo? Protože jak mají malinký spot, navíc jsou rychlí, 68 uzlů, rozumný damage 18 000, tak je jasný, že dřív nebo později něco tím trefíte. Ideálně samozřejmě, pokud se dostanete na křídlo, který se zasune směrem k vám, to znamená váš tým brání a ten nepřátelský útočí a posílat každý dvě minuty 15 takovýchhle torped jako do toho puše je samozřejmě hodně silný. Navíc pokud si to dobře naštelujete tu loď, tak můžete poslat i všech 20. Je to samozřejmě těžký se jako povotáčet s tou lodí, protože přece nemá zrovna dobrý ploměr otáčení a nejskvělejší kormidlo na světě, ale dá se. Tak si představte, že jo, když přijede 20 torped z Yuhenga, tak jako dřív nebo později to něco prostě trefí. A měl jsem hodně her přes 200 000 damage, přijde mi to nesmyslný, samozřejmě ta loď jako není nějak sama o sobě, pokud žádný ty torpeda netrefíte, tak ta loď je v podstatě průměr. Jo, pořád je to Čapájev, Kutuzov bez smouku. Ale stačí prostě 2-3 torpéda a ještě k tomu dohromady dáte tu vaši šanci na zapálení, takže to, co si vytorpédujete, si můžete zapálit nebo obráceně, to, co zapalujete, dojedou tam mezi tím vaše torpéda. Takže se dá s tímhle tím velmi dobře stakovat damage, jako i bez přispění vašich nějakých jo, spoluhráčů. A tohle je prostě absolutně špatný game design, což je takový nosný bod asi posledního roku World of Warshipy se vždycky objeví nějaký takovýhle absolutní nesmysl, kdy už ve Wargamingu nevěděli, jak vymáme ty další penízky. Sereme na starý premiáky, že jo, kašleme na věci typu Tirpitz a td., který mají už všichni a z toho žádný prachy nekoukaj, tak vydáme nějaký nesmysl, který bude mít zase svůj nějaký OP moment a přitom je to vlastně recyklace nějaký starý lodi. Takže naprostá klasika. Šoupneme se dál, tentokrát k Alasce. Tady už to kopírka není, jako jedna z mála lodí, který si dneska ukazujeme. Friedrich, taky není kopírka, ale West Virginia v určitém smyslu jo, protože americký bitevky 20 uzlový se stejným armor schématem, akorát jsme vyměnili 12 356 mm děl za 8 406 mm. Alaska je jiný případ, tahle ta loď je, dá se říct, unikátní v hodně ohledech, ačkoliv s tím, že už máme ve hře Kronštadt, tak asi víte, co vás bude čekat. Je to loď podobného ražení, to znamená bitevní křižník, má to hromadu HPček, má to větší díla než křižníky, co jsou ve hře, ale bitevka to není. Ani pancířem to bitevka není. Je takový hybrid, že jo, mezi bitevkou křižníkem asi jako Kronštadt je nejlepší přirovnání tady k této lodi. Stejná ráže děl, podobný dostřel, podobný reload, podobný HPčka, všechno je plus minus stejný. Co se týká Alasky,
A co se mi na ní nelíbilo hodně, jsou americký padáčky, kdy samozřejmě u věcí, které mají hodně rychlej reload, jako je Des Moines, tak ty padáčky nevadí. U bitevek, který mají zase punch a který si prostě, který když hrajete delší dobu, tak vám nějak jak přejdou do krve. Tady jsem si na to nemohl moc zvyknout, protože ty padáčky... Já jsem obecně nikdy neměl americké bitevky, ani moc americké křižníky, těžký teda. Právě kvůli těm padáčkům a přijde mi takový velká nevýhoda. Protože spousta lidí dneska už dává pozor, že jo, a když vás vidí vystřelit, tak jim prostě stačí se malinko otočit a než tam ty vaše granáty doletí, tak už prostě nic netrefíte. Má to samozřejmě své výhody, že ty granáty padají z vejšky, takže pokud budete mířit dobře a dobře předměřovat, plus teda ta loď má vylepšený úhly na APčkách, to znamená, pokud se trefíte, tak to samozřejmě fungovat bude, ale jak říkám, můj osobní problém s touto lodí jsou padáčky, ale dá se s tím samozřejmě hrát, když pokud si na to zvyknete, tak vám už to nepřijde ani jako problém. Druhá věc, co je na této lodi třeba dělat, respektive na co jsem přišel během hraní, hodně přepínat mezi APčkama a AAčkama. APčka jsou samozřejmě silný, jsou to americký APčka, velké aráže a solidní úhly. Ale přišlo mi, že jim trošku chybí jako čistá penetrace, to znamená na třeba na bitevní lodě 10. týru, který k vám plou bokem, třeba na nějakých 7-8 kilometrů, tak tam už byste třeba s Kronštatem dávali klidně Citadely, vis Montana, vis Yamato, ale s Aljaškou mi to nějak úplně jako dvakrát nešlo a musel jsem se dostávat blíž třeba než právě s Kronštatem. Na druhou stranu na větší vzdálenosti, že jo, když už ty granáty padají trošku víc z vrchu, tak můžete prostřelovat paluby a trošku se to tím vyrovná. Ale každopádně je to loď, která chce, na kterou je ideální kapitán, nějaký americký speciální, který umí rychleji přebíjet mezi APčkama a Hčkama. Typicky, že jo, střílili jste bitevku, máte nabitý Hčka, máte dobito, teď se vám objeví někde křižník bokem, potřebujete na APčka, takže ideálně nějaký kapitán, který umí rychleji přebíjet. Pak to skvěle funguje tady v kombinaci s těma dělama. Jinak, co se týká dalších záležitostí, obecně teda musím říct, že ať už Kronštát, tak Aljaška, tak Jean Bart, tak Musashi, tak Mizuri, jsou nejoblíbenější devítky, protože samozřejmě všechny tyhle ty lodě jsou silnější než lodě z normálního stromu, což by tak být nemělo. Omluvte tady ten bordel, kdy Koťon si začal hrát, ale snad mi to prominete. A co jsem teď naposled četl, tak snad by i Musashi a Kronštát měli být odstraněný z obchodu za volný expy. Měla by přijít teda, vypadá to, že Alaska, protože Jean Bart byl, myslím, jenom za uhlí, jestli se nepletu. A tato loď by měla nahradit i ostatní. Je to samozřejmě zase klasický trik Wargamingu, jak z vás vytáhat další prostředky ve hře, ať už to bude za frýčka, ať už to bude za uhlí, ať už to bude za peníze, ať už to bude za cokoliv. Že odstraníme staré věci, které jako oficiálním důvodem bylo, že prý jsou overpowered. Jo? Nevím, jako Kronštát určitě není špatná loď a Musashi taky ne, ale že by zrovna Musashi byla overpowered, to si úplně nemyslím. A že by Kronštát byl nějak výrazně jako epický, si taky nemyslím. Jo? Říkám, ty lodě jsou lepší než valná většina křižníků třeba klasických devítkových, když už to taky úplně neplatí, že jo, e-booky bylo buffnutý a rune nikdy nebyl špatný a myslím, že bychom našli i nějaký další adepty, ale tenhle ten důvod je absolutní nesmysl, že jo, evidentně je to zase snaha nahradit starý premiáky, trošku na ně zapomenout, lidi už si je koupili a teď vám nadpeme do křeánu další nový premiák, který o malinko lepší možná, nebo má takovej, budí takovej dojem, je okolo toho velký hype a zaplaťte si, že jo. Takže, to bylo asi k Aljašce, říkám, rozhodně to není špatná loď, měl jsem s tím dobrý hry, měl jsem s tím pár špatných her, protože přece jenom to velký, celkem to svítí, takže když někde ukážete Citadelu nějakou blbou chvíli, tak samozřejmě se může stát, že budete mít i krátkou hru. Ale obecně se s tím dá zahrát velmi slušně. Na to, jak je ta loď velká, mi přišla celkem obratná a rychlá, takže neměl jsem úplně problém s tím něco zahrát. Ale což na devíce platí o všech
asi o všech těch devítkových prémiákách. Asi zůstane navždy platit to, že nejlepší devítkový prémiák je Missouri. A, což je loď, která je lepší než Iowa, protože to Iowa plus radar, plus vlastně shrnuto, takže ještě aby to nebyla výborná loď. Ještě jsem zapomněl, samozřejmě Wargaming nezapomněl na Aljašku, aby byla ještě prostě víc silnější než ten zbytek té devítkový konkurence. Dá tam radar, že jo, na 9,5 km, 35 sekund. Absolutně nesmysl, ale ta hra už nepotřebuje další radary minimálně půl roku a vždycky se najde nějaká loď, která musí mít zase 10-kilometrový nesmyslný radar. Tak tím mám dojem, že jsme projeli všechny nový premiáky. Nemůžu ani na jeden asi říct, že by byl vysloveně špatný. Mně osobně, ale chápu, že spousta lidí s tím bude schopná zahrát líp. Mně se nejlíp líbila právě West Virginia, která mi přišla málo děl, to znamená, jste strašně závislí na RNG, jestli to fakt spadne tam, kam míříte. Pomalý, neohrabaný, často uptýrovaný, že jo, jako hrajte 20-uzlovou loď mezi Tripicema, Bismarckama a Massachusetts a podobným bordelem, kdy ten váš pancíř stejně už nehraje roli, protože prostě dostanete klidně salvu za 15 tisíc, když budete nějak aspoň rozumně nauhlovaný, takže jako mě tato loď přišla nejslabší, naopak nejsilnější, mi přišla sedmička Lázo, devítka Aleska. Je to daný hlavně těma týrama, že jo, že nehrajete většinu her, nehrajete proti lodím o dva týry vejš. A na Čapájevovi se spotovacím letadlem se nedá nic kazit, prostě ten damage napálíte za tu hru. Aleška má zase hromadu HPček a dobrý děla velkého kalibru, takže tam taky nejde nic moc kazit. A tentokrát vlastně i Irian osmička, musím říct, že i na osmičce je to velmi slušná loď, ačkoliv osmičky jinak moc nedoporučuju. Když osmičkový křížníky jsou trošku výjimka vis Atago, vis i tahle ta věc, protože vám stačí prostě ani nestřílet a jenom zesile pouštět torpéda do nějakých choke pointů a Yuayang torpéda prostě vždycky něco trefí, že jo, takže zase absolutní braindead, jako braindead loď trošku. A Prince Eitel Friedrich bude nakonec dárek, takže veskrze lehce průměrná, až možná malilinko nadprůměrná loď, protože na svém týru je velmi rychlá. Má dobrý pancíř, děl sice není moc, ale aspoň teď v této finální verzi se nějak chovají rozumně. Trefíte, na co střílíte. Takže jasně, hromada nových premiáků, který samozřejmě jsou nebo budou, si myslím, zase o něco malinko lepší než ty minulý. Tenhle ten příběh tady byl tisíckrát. Takže nakupujte premiáky dle vlastního uvážení a doufejme, že Wargaming třeba jednoho dne vymyslí něco jiného než recyklaci starých premiáků a táhání dalších peněz z vašich kapes, v podstatě za nic a za rozbitou hru. Tak to bylo všechno k novým premiákům, mějte se, zase někdy čus.